V řeckých dokumentech starých 2500 let jsou zmínky o zvědovi jménem Skylis, který podnikal podmořské mise k tomu, aby na perských lodích nepozorovaně uvolnil Muringová lana. V textech se píše, že tajemství jeho úspěchu se skrývalo v jakési duté pomůcce v jakémsi starověkém štorku. Richard Lindsay se zabýval zkoumáním potápěvských technik starověkého světa. Vědci se domnívali, že myšlenka šnorklu vznikla pozorováním slonů při plavání. Tohle je bambus, ale původní šnorkly byly zřejmě zákořenité pesky, latinsky Arundodonax, která hodně roste v oblasti Středozemního moře a která dosahuje značné vlivy. To dole je něco, co jsem tam přidal já sám, protože kdybyste měli v ústech jen obyčejnou dubici, museli byste se pořád dívat na lo. Na obrázku je vidět potápěč v loutce asi 5 metrů, ale s ohledem na zvýšující se tlak na plíce je šnorchl určený pouze do hloubky asi 0,5 metru. Proto se Paul domnívá, že je starověká ilustrace chybná.